Co jsi měl dneska k snídani? Bílý jogurt s banánem a pavouky. Co si obvykle dáváš kavárně? Pivo. Jaká je tvoje oblíbená káva? Taká černá jako moje duše a sladká jako polibek, krásné ženy podáno. Rád maluješ? Tak mě to pěkně sere, ale celkově by se dal říct, že jo. Rád kreslíš? To určitě, to mě ani tak nesere. Co máš za rozdělanou práci? Tak obecně vlastně příprava na přijímačky na akademii. Proč jsi začal malovat? Protože jsem nějak v tom vyrůstal a nevím, prostě od malička už jako od školky jsem kreslil králíčky, zajíčky, takovéhle věci. Jak jsi se dozvěděl o festivalu? No to jsme se takhle jednou všichni hrozně požírat a pak jsme šli na podniku na nějakou akci a tam jsem potkal tebe, když jsi mi o tom řekl a ptal jsi mě na nějaký nápady, kde by mohl vystupovat. Tam jsem ti i nabídl, že bych mohl s tebou žákem vystavovat. Co považuješ za svůj největší úspěch? Třeba v první třídě na základce jsem vyhrál, jako řetězovou výběnou. Z toho jsem měl hodně dobrý jako pocit. Josefe, kde se vidíte 10 let? V nějakým špinavým, zaplivaným ateliéru, také na gauči. A jak si dávám kafe a cigáru, koukám se, to je nějaký zrozmalovaný obraz. A jsem nasraně, to jako to nejde do budoucí takový. Kdy naposledy jsi maloval nějaký akt, Josef? Asi minulou středu. A koho jsi maloval? Pana Beneše, to je jeden model. Kde se vidí za 10 let? Neptal. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Docela rád mám Liberál, ale často tam nechodím moc. Bál jsi někdy někoho v kavárně? Asi jo, já nevím. Jaká si myslíš, že je taktika balení šen v kavárně? Jenom bejt sám sebou, jako a říct bejt fajn, to je všechno. Kdy tě zaujala nějaká žena v kavárně? No kdyby udělala něco úplně nečekaného, něco takového střeštěného, energického a něco bych vůbec nečekal. S čím se představíš v rámci kaváre na živo? No budeme se spolužákama vystavovat a zároveň do toho budeme malovat a kreslit každý nějaký své věci, ale lidi budou mít možnost se na nás podívat, jak pracujeme a mluvit s námi o tom. S kým ještě budeš vstupovat? S těma spolužákama a jednou spolužačkou, ale jmenovitě teda Matouš Fiala, Honza Souma, Neštěpán Hýbl, možná Lukáš Savický, Batman na ranku a Jana Svobodová. Kdy a kde to bude? 18. října v Mínské kavárně, asi skoro celý den. Co by si doporučil navštívit v rámci festivalu kavárny našeho? Už je Dominika Presla, to je skvělý člověk, velký dobrodruh a má toho hodně co říct o životě. O čem si myslíš, že je festival kavárny našeho? Asi o tom, aby se přivedl nějaký kulturní život do kaváren, protože to tak jako úplně samovolně nefunguje, většinou se lidi chodí jako božet, teda se lidi božet a jiní lidi chodí prostě na kafe, ale aby bylo prostě živo, aby byla bžunda. Chtěl bys pozdravit někoho do televize? Třeba Vinetu, ale jako jestli tam občas někdy pobíhá. Tak bychom potřeba nějakou pozvánku. Přijďte na kavárny naživo, potřebujeme vám zrak.